Nebuď ti mámu. No já jsem mrdý. Tak to na YouTube nepůjdu zase. Oši neumíte to, bohužel. Oba dvě lampy jsme vyřídili jak nic. Teď se mi nechal, ať si zahraje, jo? A proč si nehraješ? Ty frajere! Však teď tady říkám, že jsem vás nechal zahrát, protože jsem ani jeden spolu zahrát, tak jsem vás nechal, ať si zahrajete spolu. No, ty jsi hovno, prostě. Však divák mu to nejde. No. To jak mu to nejde, debil. To je taková piča velká. Říká jsem mu kokos. Co ajte mu to? Se říká velká piča, takže kokos a piče dohromady. Já nevěděl, že mluvíš o svojí mámě. Počkejte takhle. Ty jsi moje máma od kdy, vole. Nebo vlechodu za tvou mamu. Jí říct, že už tak dále nemůžem dělat. Že ty každý den první večer brečíš, že ti děláš tvou mamu. A kdo bude tvůj... A kdo bude si ty hlášky, vole? Pičo, mám tady, vole. Čo má ti dončin sednout si na granát, vole? No, proč máš ode mě, co, vole? Ne, tvoje muchem tuchem. Na debile. No. Chceš pracovat do elektrárny. No tak to máš jaký z filmů, teď držu. 7-6. Bylo to 8-7. To je piča. Takže vidíte, že vůbec jim to není. Pro tebe chude. Nevidím nic. Hej, chůve. Neumím přávit. Chůve jenom jedno. Drž hubu, pičo. To stačí. To je krásný čtverec.